tak jsme se tu po roce zase sešli na naší krásné lázeňské kolonádě a připravili jsme pro vás vánoční adventní jarmark. Všudy přítomná atmosféra přicházejících Vánoc je nyní znát snad v každé obci. V letošním roce máme o jeden advent méně, respektive ten čtvrtý advent vychází přímo na Štědrý den. A tak na pořádání jarmarku mají obce pouze 3 víkendy a v podstatě všude se něco děje, třeba jako v Lednici. Na adventním jarmarku jsme si pro vás připravili takovou širokou spleť stánků, máme jich téměř 50. Bohužel teda skrz počasí určitý počet nepřijel, ale najdete tu od samozřejmě teplých nápojů, potravin, přes klasické vánoční cukrovinky, cukroví, dekorace vánoční, co tu máme, teplé ponožky, kožešiny, hračky, vánoční baňky. To znamená, že si tady každý vybere? Určitě, každý si přijde na své. Jaký jste připravili doprovodný program? Doprovodný program máme naplánovaný už od startu jarmarku až do večera. Večer bude zakončený slavnostním ohňostrojem. Odstartovali jsme oblíbenou malou dechovou hudbou Rozmarinka. Teď pokračuje kapela Šot C vokální, potom bude klasicky školka, potom bude vystoupení pro dětičky, aby se nám zahřáli i v tom sněhu. Na závěr potom bude kapela The Candies. Mě se vrací všechno zdá, že je z dobrá novina, jak tam všecko poskakuje, radostí tam všecko žije, malí velcí tam skáčí, líber z nědudy uží. Co si připravili základní škola a předškoláci mateřské školky? Základní škola i předškoláci mateřské školky si připravili vánoční pásmo a bude to velké překvapení. Vánoční pekárny, napečeme za pár dní, škruda perníky, aj veterníky, tu se nezatvára predníky, vánoční pekárny. Stejně jako v loňském roce nechyběla zvířátka či zvonička se jmelím. Zvoničky štěstí a splněných přání se staly velmi oblíbené v obcích. Pod jmelím se scházely páry na adventní polibek a u zvoničky třeba i 3 generace. Co byste si přála? No, hlavně hodně zdraví, aby byli všetci zdraví a Peťka hlavně, aby udělala všechny zkoušky, co má. Já si přeju taky hlavně všechno zdraví pro všechny. A ať jsme spokojeni, šťastní, ať se sejdeme všichni. Já si přeju to stejný a hlavně, abych udělala ty zkoušky a aby to vyšlo všechno. Tak, ať nám to vyjde. No a děti? Tak pro ty bylo připravené speciální překvapení. Až od Českých Budějovic z divadla Studna nám přiletěli 2 andělé. Takže co máte dneska tady za úkol? Tak, my dnes tady máme andělskou schránku pro děti, do které si můžou hodit své přání pro Ježíška, které si napsali. Souvislé sněžení dodávalo celému jarmarku krásnou zimní atmosféru a návštěvníci se zahřívali dobrým jídlem, kterého bylo v nabídce opravdu mnoho, anebo výborným svařákem. Pana místostarosty Zdenka Loukoty jsme se zeptali, co pro obec Lednici znamená adventní čas. Pro Lednici určitě znamená hlavně takovou tu pohodu od toho všeho zhonu, který tady máme během toho roku. Je to takové určité společné setkání vlastně s místními lidmi, kdy tady můžeme konečně tak nějak jako v klidu si pohovořit, popít trošku vínečka, svařáčku, čajíku, takže určitě je to jedno z takových těch nejkrásnějších období, které tu v tomto roce máme. Jak se vám osvědčilo pořádání tady toho jarmarku vlastně na lednické kolonádě, protože dřív to bývalo jinde, a teď se to přesunulo sem, takže jak se vám to osvědčilo? Tak opravdu dříve jsme měli vlastně většinu tady těch společenských akcí na vlastně Záměstské náměstí, ale i tím, že teď nějakým způsobem opravujeme obecní budovu, obecní úřad, tak vlastně náměstí je teď využito hlavně pro parkování a díky tomu, že tady máme tu nádhernou kolonádu, která se dá využít například tady pro ten adventní jarmark, tak jsme velmi rádi, že to můžeme uspořádat tady a už ten minulý rok bylo vidět, že opravdu ta atmosféra je nádherná i na té kolonádě a nemusíme všechno dělat jenom na náměstí samotném. Co byste popřál všem občanům a vlastně v podstatě všem lidem dobré vůle? Tak samozřejmě bych rád všem popřál krásné prožití vánočních svátků,
mnoho takové toho odpočinku, jo, mnoho radosti a splněných přání, dětem hodně dárků a do nového roku samozřejmě také popřát bych chtěl všem lidem hodně štěstí, hodně zdraví, takové té vzájemné spolupráce, jo, abychom spolu komunikovali, jo, aby tady nebyla taková ta zášť a podobně. A taky bych popřál všem, aby jsme se mohli, jak už jsem zmiňoval tady vlastně na začátku toho našeho rozhovoru, aby jsme se mohli společně setkávat při takovýchto akcích, například při tom adventním jarmarku, který tady máme dnes na kolonádě.